Jsi taková, vole, hnusná. Thank you.
Paris war heute echt hart. Tak za zlato. Pane, kolik váha zkoušky? Váha kolik věcí? Aby se tam peníze rozmnožovaly, je zapotřebí dobře je investovat. Na investor.cz najdete mnoho zajímavých příležitostí. Thank you.
Ano, to zavolám, to je dobře. Máš něco, nebo už tě vybrali? Já si něco. To je na speciální mašinu na roudy. Do mafla nebo tohle nedáte. Vydali jsme si poloku, stařík spí svůj sen, jen já mám díru na boku.
Thank you.
To je ještě lepší. No, alebo ty to. Tak vyberajte. Tam to by se bezplatné. Nějaký jiný, ona to třeba, že to, tak to,
zabezpečit svítela.